čeká samotná finálová jízda. Pavle, děkujeme za návštěvu. Těšíme se na viděnou zítra na Tomíčkově memoriálu a my s Petrem se vrhneme na komentování. Já děkuji. Finále 75. Patentově. Já děkuji a těším se na diváky zítra na Pražském Markétě. Mějte se hezky, naspoň. Je tak. Před námi poslední jízda tohoto závodu, je před námi finále. 32. jízda, kterou dnes uvidíte, tak rozhodne o tom, kdo bude nejlepším jezdcem, kdo si odveze 75. zlatou žilbu, kdo bude 60. heroj borcem, který vyhraje zlatou žilbu. V jednom jediném případě se nepřipíše nové jméno, to by bylo v případě, že vyhraje Jason Doyle. V případě, že nevyhraje Jason Doyle, vězte, že v Pardubicích uvidíte 50. vítěze zlaté žilby, protože přesně 49 men zatím je na listině vítězů zlaté žilby. No i zde je v Pardubicích, no i bylo pozváno, jsou přítomní a sledují své nástupce, který dnes předvedli skutečně skvělé souboje. 6 nejlepších je ve finále, 6 se jich staví. Jakub Jamrok, Dimitri Berže, Andreas Liager, Jason Doyle, Timo Lahti a Nicolas Kovaty. Jeden z nich bude za 2 minuty a nějaké drobné slavit. Proč říkám přes 2 minuty? Protože ještě pár vteřin do startu chybí. Pojďme si vychutnat závěrečnou jízdu dnešního dne. A je to závěrečná jízda 75. zlaté přelby města Pardubic. Startmaršál Jaroslav Kocek, který startuje tento závod po 19. odchází od startovacího zařízení a vše je tedy připraveno k tomu, aby velké finále mohlo začít a velmi dobře odstartoval Jakub Jamrok, ale máme tam první pád a ten pád posílil Jasona Doyla. To je velká smůla, červená světla svítí, Jason Doyle je tam zaklíněný pod mantinelem, vlajky vlají, jízda přerušena a doufejme, že se to obejde bez nějakého výraznějšího zranění a že by mohli startovat všichni závodníci opět v 6 jezdcích. Teď jsem se nechal tak unést, doufám, že to byl Jason Doyle na tu dálku. Ano, je to Jason Doyle. Sanitka vyráží, to není úplně dobrá zpráva. A tak já si myslím, že Jason Doyle tam sedí při pohledu na to. On přece jenom člověk se musí trochu odpočinout a mechanici to tady mají trošku dál, než doběhnou pro motocykl. Je fakt, že někteří mechanici říkali hlavně, ať mi ten můj nespadne v protější zatáčce. To je pro mě takový trvalostní věc. Ale podle reakcí fanoušků je zřejmé, že asi Jason Doyle by mohl být v pořádku. Jeho mechanici teď odváží motocykl. Zatím tedy není nastartovaný motor, takže jo, je už nastartovaný.